Martin, ahoj, děkuji, že jsi přišel, protože samozřejmě vím, jak máš nabitý program, ale já se nebudu ptát asi moc na ten tvůj sport, protože většina lidí tě zná především jako bývalýho tajboxéra, současně trenéra a tak dále a tak dále. Já se chci ptát spíš na takové věci, které souvisí s tím, jakým způsobem ty vnitřně například se vyrovnáváš s tím, že tenhle ten sport vlastně někomu ublíží. Teď eticky mě jako mladýmu, když jsem vnímal box a vnímal jsem Thai box a K1, tak, anebo teď to MMA, tak mi to jako bylo tak nějak proti srsti a říkám si do prkínka, jak někdo může mít radost, že někomu teče krev, nebo jak ty tohle vnímáš? Já jsem to začal vnímat tak asi, když jsem se vlastně stal boxerem, že jo, začal jsem boxovat a potom postupně, já jako mladý jsem chodil do skautu a já dneska říkám, že i ten můj klub je takový vlastně takový skaut pro dospělé. Možná je to mojím jak kdyby výjimečným nebo jiným druhem přístupu k těm sportovcům a je to, já jsem teprve v Thajsku poznal, že vlastně oni to mají jako životní styl, jo, že tam to úplně funguje jinak, tam oni borec dostane KO, třeba její, oni se prostě radujou z toho prožitku, z toho zápasu a ve mně asi přišlo, že v každém tom chlapovi je nějaký bojovník, nebo já určitě v sobě mám, vidím, že spousta těch kluků v sobě má, trénují třeba i atlety, i třeba u atletů je zajímavé, že ke mně přišli a oni říkali, no jo, ale my máme atletiku jako radost a my bychom vlastně boxovat jakože nechtěli úplně jako sebrát. No a nakonec je to pohltilo a říkali, že to je nějak tou atmosférou. Já nevím, já sám sobě mám odstraněné to, že bych v tom viděl nějaké násilí. Jako, že... A když jako, já ani nevím, jestli si prohrál někdy, dostal si opravdu, že ti tekla krev, jako ty si v sobě, upřímně, ty si v sobě 5 vteřin po tom, co to KO bylo, nebo co prostě byl konec zápasu, ty ani necítíš nějaký naštvání na toho soupeře, nebo jak to tam je? Teď přece v životě, když se chlapi poperou v hospodě, blbý přirovnání, tak samozřejmě tam vztek, nebo i v tom zápase v hokeji vnímám, jakože budu upřímnej, že bych jako z radostí šel pogratulovat, že mě porazil, jako přiznám se, možná to je divný, ale jako nejdu s radostí pogratulovat, protože on mě porazil. Jasne. Proč bych mu měl gratulovat, když on mě porazil? Jak tohle to... A to je hokej. A teď, když si dovedu představit, že ze mě něco někde teče a já teda, on mi rozbil, já nevím, zlomil nos a já mu mám... Jak tohle to vůbec máte nastavený? Já bych to možná uvedl, jak to mám u boxerů. Jo? Že třeba u boxerů se to snaží nastavit tak, že samozřejmě ta prohra je pro ně obrovská porážka ega. Jo? A samozřejmě on to ego potřebuje k tomu, aby vítězil v tom boji, aby... Že jo? Ale snažím se objevit takový jako vnik v boji, jak kdyby tu radost toho pohybu, ten radost toho sportu, víc to převést i na to, že tajský box se čerstvě stal olympijským sportem. Ano, ano. A chtěl bych to... U nás je spousta klubů, kde je to vyloženě postavené, jak kdyby na těch válečnících, když to tak vezmu. Ale postupně díky tomu vlastně i práci Českého svazu tajského boxu a prezidenta Petra Otecha, tak se stalo to, že on ten sport prostě se dostává i jako v boj proti drogám. A je to prostě fakt postavené na tom, že je to sport, že já se snažím tím bojem dosáhnout sportovního výkonu. Jo? A když prostě je člověk poražen, tak samozřejmě... No. My to máme třeba 2-3 dny, ten boxer prostě o to hrozně hryže, ale aby podal potom dál dobrý výkon, tak se to musí zamazat a jenom se poučit a brát to jako dál jako výzvu. Takže takový to obětí, který jako ty boxeři často hned po zápase mají, tak je v tom taky trošku takový, jako, že se mu do toho moc nechce, ale prostě je to nějaký tradice, nebo... Možná bych řekl, že ani ne. Jakože u toho boxu je to takové upřímnější. Že už je konec, jo? No, že už je konec, ale jeden zápas končí na body a je třeba hodně vyrovnaný, a když ten boxer je vyspělej, tak se s tou prohrou dokáže rychle smířit a bere, že ono tam moc nevidí jako protivníka. Ono, když ten boxer to má nastavené, že ho chce zničit, tak je to špatně, že jo? A jak teda to má mít nastavený, aby byl dobře nastavený před tím bojem? Protože on ho chce zničit, když to řeknu jako divák. Jo. Řekl bych, že to má být úplně vyladěn do takové maximální formy, prostě co podá on, jo? Takže starat se o sebe, jakoby, jo? Kdyby starat se o sebe, o ten svůj výkon, ale nehledět asi, mnohdy boxují kamarádi, jo? Já jsem byl s kamarádem zápasy, moji boxeři mají, oni už se za tu dobu znají, třeba v té České republice, potkávají se, jo? A boxují lidi s kterýma potom fakt to v tom... A jsou to kamarádi, není to takový to jako kamarádství, jsou opravdu, že jako i přesto, že mě někdo porazí, tak furt zůstává tvým kamarádem. A tohle je asi individuální věc, jako no. To už je potom od sportovce i od výchovy toho trenéra, jo. Já se to fakt snažím vychovávat tak, aby to mělo i tradice. Tajský box má třeba na rozdíl od kickboxu, boxu, MMA, před každým zápasem rituální tanec Vajkru, kdy vlastně tanec Vajkru znamená tanec trenérovi. Kru je trenér, Va je tanec. A je to vlastně buddhistický tanec, kdy vy vzdáte úctu trenérovi, vzdáte úctu rodičům, vzdáte úctu soupeři. A já se to, nedělají to úplně všechny kluby u nás, teďka na olympiádě to bude povinné, jo. A já to beru, že prostě to je takový vyšší level toho tajského boxu, jako bojové umění, že sice na plný kontakt je jedno z nejtvrdších bojových umění, ale stejně tam od malička učíte ty boxery respektu a úctu k tomu soupeři. Jo, jo, to je hezký, to je jakoby takový jiný přístup, není to pouze o tom boji a o tom vítězství, což je krásný. Ty jsi známý tím, že právě tě tyhle ty věci zajímají, holisticky mentální coaching zajímají tě i ty určitý spirituality. Co si myslíš a co by si poradil, protože si uvědomuju, že mládež tíhne daleko více k adrenalinovým sportům a ten váš sport má v určitých, ale ještě teď ta olympiáda, to znamená má takový, dalo by se říct, nějaký boom. Co bys poradil těm rodičům především a dětem, který se do tohohle, protože jak už si všímám, už i malí děti začínají s těma sportama. Já mám v klubu velkou základnu malých dětí. A jako asi bych jim poradil, aby ty velké cíle měli ve snech, ale u rodičů asi netlačili ty děti prostě po tom, že budu prostě ten olympijský vítěz, budu ten mistr republiky, protože tam vidím velký tlak. I na spoustu mladých sportovců z toho okolí, že všichni očekávají, ono dneska, když boxer nastupuje na zápas, vyhrává sérii zápasů, je oblíbený, tak automatická hláčka třeba na Facebooku je, to je jasné, to vyhraješ. Tam není jasného nic. Ten boj, ten soupeř může být... Třeba teďka moje svěřenkyně Karolina Klusová boxovala v Tajsku a měla z 6 zápasů soupeřku, co měla 60 a 8 proher. To znamená 52 výher, boxovala v profiringu, na Královském poháru, výborná boxerka, ale tím, že ji podcenila, Karolina na ní nastoupila úplně s čistou hlavou, s jasným cílem vyhrát, tak prostě se jí podařilo vyhrát, dokonce ji mám 2krát dostala do počítání, jo, takže je to, ale nebyla tam taková ta jako ta touha, to, co tlačí ti rodiče, bude z tebe šampion. Ona fakt, to bylo tak půl na půl toho, že to milovala a půl na půl prostě vítězi. Toho vítězství, jo. Že to dokáže, ona je vloženě, že ji zmiňuji, tak ona je extrémní v tom, že já jsem nezažil boxera takového nebo ani sportovce, co by to měl tak jasně vyladěné před zápasem. Ona jasně rozhodla, má to nalinkované, konec a její hlava je neskutečně silná předtím, jako, a je to obdivuhodné, jo. Teď se to snažím dostat do ostatních sportovců, jako... Taky to nepouštěj, to, co tady říkáš, protože by jí to mohlo změnit. Co čteš? Máš rád knihy? Já mám celkově rád knihy o historii. Mě... Aha, zajímavý. Zrovna dneska jsem se doma bavil o tom, že, ano. Že co nás uchvacuje ano. Na, jako doma, na tom navštěvovat ty staré místa, jo? Ano. Jestli existuje nějaký posmrtný život. Rádi jezdíme na hrady, zámky, takhle to myslíš, jo? Ale i třeba na válečné místa. Tady Ostrava je hodně protkaná druhou světovou válkou a těmi místními hrdiny a to byli ostravští skauti, odboj a takhle. A teď se to vzpomíná, že jo, předtím kluci v těch 17 letech jsou dneska jakože hrdinové, staví se jim mohyly a takhle. A já jsem uvažoval, proč vlastně jezdím na ty místa, jo? Že, a přišel jsem na to asi, že na těch místech... Rád navštěvuješ... Tam, kde je úcta k někomu z historie. Jo. A snažím se přijít na to, jak ten člověk se stal hrdinou, jako jak je těžké, asi co bych dělal i já sám v tom absolutním stresu, a kdyby bylo to rozhodnutí toho života, které bývá i ve sportu mi přijde, jo, tak v tom, jestli by šel člověk válčit, nešel válčit, jestli by bojoval, nebojoval, protože ten boj k tomu má. Protože vím i v tom ringu, že ne vždy ten boj končí vítězstvím a když by šlo o život, tak to není úplně příjemná věc, když to ještě ohrožuje tvoji rodinu třeba. Jo. A na těch místech se snažím vnímat tu energii. Já si myslím, že to je takové něco, čemu nerozumím, ale cítím ji tam. Cítím na těch starých keltských hradištích, jo, až po dnešní dobu, jak kdyby tu historii tam nějak, jo. A když jsi k tomuhle jako dospěl, vyvíjel se ten tvůj nějaký vnitřní svět, i chvíli jiným směrem než tím bojovým uměním, nebo od dětství si tíhnul k takovýmhle věcem? Já jsem byl asi od dětství, v dětství jsem byl rváč, takový kluk, který se chtěl porvat. Teď se to ve mně bylo, protože jsem byl jako náruživý scout, miloval jsem Foglára, rychle šípy, to pro mě bylo. Ano. A teď se ty dvě věci ve mně byly. To je podobné asi, jak se ptal na ten box, jakože tam necítíš tu nenávist. No ale časem jsem se, jak jsem dospěl, tak jsem se vyrovnal. Možná to bylo tím, jak jsem se stal trenérem, jsem se sklidnil trochu. Začal jsem si uvědomovat, že to nejde všechno úplně na sílu. A dneska dokonce dělám to, že se snažím, jak říkám, jsem takový scout pro dospělé. Máš i jiný zájem, koníček, který se absolutně netýká, protože i ta historie je cítit, že je vlastně provázaná s tím bojem. Máš ještě něco jiného, nebo celý život se opravdu motá kolem těchto věcí? A takový jeden můj zajímavý koníček je sokolnictví. Jo, mám rád dravé ptáky, ale zase asi je to podobné s tím lovem. I ten sokolník loví, ale je to zvláštní, že mám hodně úspěšné dravce v lovu. A řekl bych, že to je tím, že jsem trenér boxerů a i s tím dravcem to jde v uvozovkách nastavit tak, a jak já mám zkušenosti s tím, tak jak mu děláte přípravu, že běháte sjezdovky a ten dravec musí letět nahoru, stoupat, klesat, tak je to jiné, než když člověk jenom prolítne takhle. A to máš svý osobní dravce? To mám, já svoje dravce. A chováš je, nebo je máš? Mám vlastně dvě káňata Harrisovy a ještě jsem měl víra velkého, ale to už nemám teďka. A ty dvě káňata Harrisovy ty odchovávají jako mladý, nebo to neděláš? Ti moji ne, já jsem na to nesvědčený. Takže ty máš vyloženě lovce. Lovce. A pár, jo? Pár. A takže s nima chodíš, to taky zabere čas? Snažím se jim věnovat, že jo, věnuju se jí trošku myslivosti, ale myslivosti skrz to sokolnictví. A máš voliéru, nebo je máš na stojáka? Oni jsou vyloženě na stojáka, na zemi, na posedech. Jo? A to máš blízko domova, nebo někde to máš? To máme na zahradě u rodičů. Přímo takhle? Tak to je krásný koníček, já tíhnu ptáctvu, takže proto mě to zajímá, ale nemůžeme si povídat jenom o ptácích. Tak pojď se vrátit zase k té tvojí, já bych to řekl, duši. Co by si na sobě změnil? Asi si myslím, že prokrastinuju. Nebo to je takovej můj, že odkládám věci, ale spíš to mám tak obdobíma, jo? Že mám období, kdy ta prokrastinace dojde tak daleko, že už ne. Začnu na sobě makat. Vždycky si říkám dosáhnu. Naštveš se na sebe? No, jako kdybych chci se změnit. Dostanu se někam úplně, kde jsem ani nepředpokládal, že bych se dostal, úplně mi to šlape, ale jak ve mně poleví tlak na nějaké potřeby, jo, ať jsou pracovní, sportovní, tak v tom polevím. A zase začnu pomalu prokrastinovat a jak kdyby vyjdu v takových vlnách. Ale řekl bych, že jak kdyby se to zlepšuje a že už jsem si zafixoval zvyky, které mi fungují a které pravidelně provádím i jako denně. Jako, jo. Ještě poslední otázka týkající se takový sondy do tebe. Už nejsi s prominutím takový sportovní zajíc, už máš za sebou kariéru i jako trenér, i jako bývalý sportovec. Co by si na té životní dráze našel nějaký uzlíky, který v té době to byly hrozný bomby, který si od života dostal, jako nějaký nepovedení z něčeho nebo průšvih a vlastně ta facka od života ti z dlouhodobého hlediska vlastně pomohla. Něco, víš, všichni mluví o úspěších a já se ptám na něco, na nějaký neúspěch nebo na něco, co třeba i bolelo tenkrát, ať už psychiku nebo tělo, ale vlastně si řekl, ale mě to vlastně extrémně do budoucna pomohlo. Tak já možná, že jsem boxoval a byl jsem jako rváč od malička, tak jsem se v mládí dostal do konfliktu s policií. A dostal jsem se do konfliktu s ní v tom, že jsem v tom, jak jsem věřil v ty rychlé šípy, tak viděl v tom, co se stalo, absolutní pravdu. A najednou prostě ta policie mě cvakla a najednou mi došlo, že není absolutní pravda. Že ta pravda není v tom, že když někdo něco udělá tobě a ty se ho zastaneš, tak v tom je to vždycky prostě správně. Že je to tak černobílý. Jo. A asi myslím, že to mě hodně změnilo. Jo. To mi je kdyby jasně určilo, že přesně že svět není černobílej, že je třeba na něho hledět z hlediska asi momentální situace i k danému člověku, že člověk se může chovat nějak, ale v dané situaci zase nějak a jako asi neodsuzovat někoho ani neposuzovat tu situaci hned. Jo, možná to bylo tím dravým mládím, že člověk to hned chtěl řešit, že někdy to stačí trošku odstup, podívat se na to z výšky, ale zase řekl bych, že mi to dal ten box, jo, že ten mě hodně uvedl do toho, že jsem začal ten svůj boj kontrolovat jak jsem ho začal kontrolovat, tak jsem začal mít přehled nad tím, že vlastně dneska, jo, já se nepotřebuji dneska prát na to, abych vydobil práva někoho jiného nebo svoje. To dneska dokonce, když s klukama jdeme někam sednout třeba na zábavu a teď tam do nás někdo prostě špičkuje, ano. Tak se nám kolikrát stalo, že fakt špičkovali hrozně do mě. Až provokovali. Ale jako hrozně prostě. A já jsem si to úplně uklidnil tohle a kluci říkali, ty vado, proč mu jednu nedal? A já říkám, a proč? My tu sedíme, bavíme se, nic se nezměnilo, jsme v klidu, oni jsou vedle taky se nic nezměnilo. Jenom provokujou. A v úzovkách takovou tou, možná i tím coachingem, tím sportovním coachingem, jak jsem trenér, a tak jsem si ty lidi nakoučoval někam, že vlastně oni byli v pohodě, my jsme byli v pohodě, nic se nestalo. Jo? Moje ego tím neutrpělo a jako, že možná jsem tu chvíli zahodil do svého, to mě naučilo. To mě asi ta situace z toho mládí naučila změnit a to se dneska snažím předat těm sportovcům. Zajímavý, no. Hezký. A ještě mi pověz poslední otázku. Když jsou tví kamarádi a tví blízcí, co tě znají, a lidé, kteří tě znají někde v hospodě, jak by si chtěl, aby o tobě mluvili? Jaký by si 3 hodnoty chtěl, aby ty lidi říkali? Jak by si chtěl, aby na tebe jednou vzpomínali? Asi přátelský, jo. Cílevědomý. A takové jakože, že nenechám ve štychu, takové jako spolehlivý v tomhle. Jako, parťák teda. Takový parťák, který prostě za tím druhém stojí. Spolehlivý, že mu pomůžeš a tak dále. Tak já třeba jsem kdysi řešil sám sobě jako pocit vlastenectví, jako jestli bych bojoval za svoji zem, za politiky, které některé třeba nemusím. Jak bych se k tomu stavil jako, jo, když to vezmu z hlediska historie. A tehdy mi jeden kamarád řekl, že on to neřeší takhle, že on to řeší, že vlast je nějaký kmen, ale který já ovládat sám nemůžu, nebo nemůžu ho nějak ani podporovat, že jsem tam nicotná, ale můžu ovlivnit kmen, který je kolem mě. Takže já si říkám, že já si kolem sebe vytvářím kmen lidí, které mám rád a za ty jsem ochoten bojovat a pomáhat jim za jakékoliv situace. Ale nevím, jestli jsem ochoten bojovat jak kdyby za vyšší cíle někoho jiného, když s tím nesouhlasím. Ale tak jsem si vytvořil takovou mini vlast těch svých přátel a jim se snažím prostě pomáhat. Jako já si každý večer třeba napíšu jednoho člověka, kterému druhý den můžu nějak pomoct. Jako. Ty se připravíš, že někomu pomůžeš, jo, druhý den. Tohle to je takový můj, jak kdyby rituál, mám radost toho, že má radost. Jako. Ale daří se to a je to super, je to strašně, jako má to dobrou zpětnou vazbu toho úsměvu a té radosti toho člověka. Jako. Ano, ano. Martine, moc hezky se s tebou povídá, bohužel čas nás vypršel, takže já ti moc děkuju za rozhovor a divákům Martin se svojí minivlastí v naší vlasti. Děkuji ti. Děkuji za pozvání.